Síň slávy kladenského hokeje se dnešním dnem rozrůstá o 4 nové členy. Prvním z nich je pan Vladimír Svoboda, někdejší vynikající trenér, který vedl třeba už Jindřicha Lidického staršího nebo Františka Šepka, kteří pro Kladno v roce 1959 vybojovali první mistrovský titul. Svoboda byl také u prvního titulu kladenské PZky v dorostu. Získal s ním celkem 3 tituly v letech 1956, 1970 a 1971. Na začátku 70. let pod jeho vedením vyrostla Kladnu mistrovská generace. Okolo Františka Kaberleho staršího, Jana Neliby, Miroslava Krásy nebo Zdeňka Millera. Později vedl třeba Jaromíra Jágra, Pavla Pateru, Otakara Vejvodu mladšího, Davida Čermáka a Jiřího Burgera. A Vladimír Svoboda se prosadil i v zahraničí, trénoval v polské Toruni, také ve švýcarském Kiasu. 5 let působil jako šéf trenér juniorské reprezentace. No a před 2 roky oslavil krásných kulatých 90 let. Před zápasem s Porubou přijal gratulace třeba od Davida Čermáka, svého někdejšího svěřence, a také Vladimíra Kameše. 2 z mnoha desítek hokejistů, kteří mu vděčí za krásný a dobrý vstup do sportovní kariéry. Druhou osobností, která dnes vstupuje do síně slávy, je jeden z jejich zakladatelů. Otakar Černý starší, ten za Kladno hokej nikdy nehrál, ale kladenským sportem žil jako nikdo jiný. Byl to právě on, který u té síně slávy stál, když vznikala. Vystudoval učitelství matematiky a fyziky, dlouhé roky učil na střední škole, pracoval ve sportovní redakci Československé televize, kde se stal novinářskou legendou. Na obrazovce se vedle sportu věnoval i politickým debatám a stál také u zrodu sportovního kanálu ČT4, který dnes znáte jako ČT Sport. U kladenské mládeže působil ve volném čase jako vedoucí družstev. Takhle mu prošel pod rukama třeba i Jaromír Jágr. Vypracoval několik publikací o kladenském sportu i o samotném hokeji. Tu poslední publikaci Sport na Kladně pokřtil loni v létě. Scénářem i námětem se podílel na krásném dokumentu od Bacílka k Jágrovi, který odvysílala Česká televize, který popisuje historii kladenského hokeje. Otakar Černý je do síně slávy uveden, bohužel in memoriam. Zemřel v únoru letošního roku ve věku 77 let. Tohle je Otakar Černý na Kavčích horách, kam přicházel po dlouhé roky a ještě poté, co skončil ve sportovní redakci, pravidelně kontroloval kvalitu práce svých někdejších oveček. Na sletišti to měl také hodně rád, správný sportovní patriot, který se věnoval často i fotbalu. No a na kladenském zimáku byl Otakar Černý jako doma, tady s Lubomírem Čužákem Rysem. Takže pan Otakar Černý, druhou osobností uvedenou do síně slávy kladenského hokeje. Do síně slávy kladenského hokeje dnešním dnem vstupují 4 legendární jména. Jedním z nich je Zdeněk Nedvěd, bývalý vynikající útočník, který oblékal kladenský dres celkem 13 sezon. Jenom na 3 roky si odskočil do Dukly Košice, za Kladno odehrál 709 utkání a z nich střel úctyhodných 376 branek. V 70. letech s Kladnem slavil celkem 4x titul mistrů republiky a byl také u senzačního vítězství tehdejší Poldinky v poháru mistrů evropských zemí. Se svou úspěšnou kariérou se rozloučil 2. dubna 1978, tedy po zisku 4. mistrovského poháru v řadě. No, v jeho stopách šli i jeho synové, kladenští odchovanci. Zdeněk Nedvěd mladší, ten si dokonce zahrál za Toronto Maple Leafs v NHL. Působil také ve Finsku nebo třeba Německu. Roman Nedvěd, ten nastupoval po většinu kariéry v nižších českých soutěžích. No ale zahrál si také nejvyšší českou ligu v kladenském dresu. Takže třetím z mužů, kteří dnes vstupují do síně slávy kladenského hokeje, je pan Zdeněk Nedvěd starší. Čtvrtým mužem, který dnes otevírá dveře síně slávy kladenského hokeje, je pan Jan Novotný, další výrazný útočník zlaté generace kladenského hokeje. Kladenské barvy hájil ve 13 sezonách. Během nich odehrál 739 zápasů a nastřílel 282 gólů. S týmem oslavil 4 tituly. No a poprvé se v kladenském máčku představil už jako 19-letý, když v Lajně nastupoval s legendami Josefem Vimrem a Lubomírem Bauerem. Ti už v síni slávy kladenského hokeje jsou. Dnešním dnem je tam tak tedy už 39 men. Jeden mistrovský titul získal Jan Novotný také s Jihlavskou Duklou.
V roce 1985 pomohl Kladnu k postupu do nejvyšší soutěže, co by nejlepší střelec a nejproduktivnější hráč týmu v kvalifikaci, a s kariérou se definitivně rozloučil v roce 1987 po dalším postupu mezi elitu. Tentokrát Kladno postupovalo přes slovenskou Nitru. Rozlučku si pan Novotný osladil tím, že vstřelil poslední gól Kladna v sezóně. Později se věnoval trenérské činnosti a vedl jak mládež, tak i kladenské Ačko. Jan Novotný vstupuje do síně slávy kladenského hokeje.